Na obrazovkách Dačické televize startuje nejnovější zpravodajská relace, plná pozvánek i reportáží z města na Moravské Dyji. Dobrý den, milí diváci. Vydatné deště z minulého pátku měly na svědomí povodně. Hladiny řek stouply při víkendu uprostřed měsíce na většině území České republiky a výjimkou nebyla ani Moravská Dyje. V Dačické oblasti obce s rozšířenou působností byla situace nejkritičtější v obci Janov. Tady byl v sobotu ráno vyhlášený rovnou třetí stupeň povodňové aktivity. Dobrovolní hasiči a povodňová komise města měly ale napilno taky přímo v Dačicích. První stupeň povodňové aktivity byl v Dačicích vyhlášen v noci z pátku 14. na sobotu 15. dubna, zhruba o 12:30 ráno. To hladina Moravské Dyje ze svých obvyklých 30 cm stoupla přes 1,50 m. Byl vyhlášen stav bělosti, to znamená, že jsme obvolali všechny členy povodňové komise, aby byli ostražití a čekali jsme, jestli řeka vystoupá k druhému nebo až k třetímu stupni povodňovému. To se nakonec v celé oblasti obce s rozšířenou působností stalo jenom v Janově. Ani tady ale i přes třetí povodňový stupeň nedošlo ke škodám na zdraví ani na majetku. Dobrovolní hasiči z Dačic zasahovali ve Velkém Pěčíně, v místní části Velký Pěčín, kde byl ucpaný propustek pod silnicí, který vlastně zabránil té vodě, aby potýkala pod silnicí a tekla přes dvůr jedné nemovitosti. Ta paní té nemovitosti zavolala hasiče a ten propustek pročistili a zbytek už byl v pořádku. Přímo v Dačicích byla během soboty uzavřená ulice Pivovarská, parkoviště Berky z Dubé a ulice Vápovská před Penny Marketem. Všude tady se rozlila voda. Jelikož ještě v sobotu v noci pršelo, tak nastoupala řeka Moravská Dyje i potok Vápovka a šlo hlavně o to, že to kolísalo, že někdy trošku kulminovala Moravská Dyje a někdy kulminovala Vápovka, ale tady na tom soutoku u Mlýna v Dačicích, tak tam vlastně ty dvě řeky se stýkají, nebo ten potok se vlévá do řeky a tam to vždycky nastoupalo a vlastně v sobotu došlo až do druhému povodňovému stupni. Nakonec hladina Moravské Dyje stoupla v Dačicích na 1,78 m a do vyhlášení druhého povodňového stupně scházely pouhé 2 cm. Už v neděli začaly podle předpovědí hladiny opět klesat a víkendovou situaci z půlky dubna teď už připomínají jenom zavodněné louky. Řeka se vylila hlavně na Toužinských stráních anebo u brodu mezi Velkým a Malým Pěčínem. Jiné místa tady v Dačicích ohrožena nebyla. Ten rozliv té řeky je docela velký tady po těch loukách, takže k žádné škodě na majetku ani na zdraví nedošlo. Na Paleckého náměstí u rodiny Lovětnických, který vlastní nemovitost, se propadl sklep nebo klenba stropů se propadla, ale jelikož oni sami nevěděli, jestli to bylo již v pátek nebo ve čtvrtek nebo ve středu, tak nemůžeme to přisuzovat k těm trvalícím dešťům. Sezonní srážky, které na Moravské Dyji a Vápovce vyústí ve vyhlášení prvního povodňového stupně, nejsou pro Dačice ničím neobvyklým. Největšími záplavami pro město tak zůstávají povodně z roku 2002. O něco mírnější povodně pamatují Dačice v roce 2006. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Dačice přijdou o svůj finanční úřad. Pobočka v Komenského ulici se nachází na seznamu pracovišť, která se mají podle rozhodnutí ministerstva financí uzavřít k 1. červenci. Finanční úřad v Dačicích přešel do takzvaného úsporného 2+2 režimu už před 4 roky. Od září 2019 tu jsou k dispozici ke kontaktním službám vždycky jen dva úředníci, pouhé 2 dny v týdnu. A ani to už nebude platit. Ministerstvo financí totiž k 1. červenci hodlá zavřít 77 z celkem 201 územního pracoviště finančních úřadů po celé republice. Mezi nimi je i pobočka v Komenského ulici v Dačicích. Tomu se ještě bude snažit zabránit dačická radnice. Po plánované schůzce s okresním a krajským ředitelstvím finančního úřadu napíše starosta Dačic dopis ministrovi financí. Rušení úřadů napříč republikou se týká drtivě právě úřadů fungujících jenom 2 dny v týdnu, kam zajíždí zaměstnanci ze svých stálých pracovišť. Škrty vychází z ministerské analýzy, která ke zrušení vyhodnotila nejméně navštěvované úřady. V roce 2020 přitom Dačický úřad navštívilo k 5400 lidem. V covidovém roce 2021 to pak bylo jen 2700 klientských návštěv. Za loňský rok ještě čísla zveřejněná nejsou. Zavřené úřady hodlá ministerstvo lidem kompenzovat. Nabídnout plánuje speciální linky pro telefonické konzultace. A v čase podávání daňových přiznání se mají rozšířit výjezdy úředníků do obcí. V jižních Čechách končí rovnou 10 ze stávajících
dalších 17 pracovišť. Společně s dačicemi tak finanční úřady zavřou své kamenné pobočky třeba ještě v Třeboni, v Soběslavi, v Týně nad Vltavou nebo ve Vimperku. K nejbližší přepážce finančního úřadu si obyvatelé Dačic budou muset zajet do Jindřichova Hradce. Zápisy budoucích prvňáků v Dačicích proběhly ve čtvrtek 13. a v pátek 14. dubna. Zapsat se do první třídy tentokrát přišel silnější ročník. Učitelky se ve městě nad Moravskou Dyjí potkaly s cirka 100 dětí. Kapacitně to nepředstavuje problém. Jako v předchozích letech se v září otevřou na obou dačických školách dohromady 4, případně i 5 prvních tříd. My jsme se s kamerou byli tentokrát na zápise podívat na základní škole Komenského. Obě dačické základní školy mají kapacitu pro všechny děti, které 13. a 14. dubna přišly k zápisům. Nová škola počítá na začátku září s otevřením 2 prvních tříd. Na staré škole se v případě potřeby otevřou i 3 třídy pro prvňáky. Ani jeden z ředitelů nepamatuje, že by rodiče sáhli po možnosti vyřídit zápis kompletně na dálku a do školy svého budoucího prvňáka na zapsání nepřivedli. Naši rodiče to nevyužívají, většinou opravdu všichni s těmi dětmi přijdou. Rodiče to berou dětmi jako takový slavnostní rituál, takové povýšení toho předškoláčka na školáčka. Takže tady jsou holčičky, teď jsou přišly v nádherných šatečkách, protože si to prostě přišli užít. A já jsem hrozně vděčná za to, že prostě dačický a nebo i ten český národ to má pořád tak jako pod kůží, že přijít k tomu zápisu, podívat se do té školy a zkusit si ten zápis po povídáním s tou paní učitelkou tam zůstal. Myslím si, že to je takový významný krok pro to dítě. Na obou školách se pedagožky při zápisech věnovaly dohromady cirka 100 dětí. Počet je to obdobný jako v minulých letech. Každé dítě tady máme na půl hodiny. Nejdřív se věnuje mu paní učitelka, která zkouší zrakové vnímání, sluchové vnímání, grafomotoriku zkouší, básničku třeba případně nějakou a my se potom tady dítěti věnujeme už na takových volnějších aktivitách, zkoušíme nějaké cvičení na interaktivní tabuli. Tady třeba skládá obrázky holčička podle velikosti nebo skládá obrázek podle předlohy, zkoušíme barvy a komunikativnost taky, jestli si s náma dokáže povídat a schopnosti řečové. Právě horší komunikační schopnosti patří ke stále častějšímu problému začínajících školáků. To pozoruje i magistra Jana Závodna, která se většinu své profesní kariéry věnuje právě vzdělávání prvňáčků. Děti se nám proměňují v tom smyslu, že trošičku méně se jim chce s námi povídat, takže v oblasti komunikace a možná i tak jako ve znalostech třeba v takové té klasice v pohádkách, protože si myslím, že se méně trošičku s dětmi mluví, čte se jim, více možná využívají té techniky. Tak jako já, protože jsem taková ta klasika, tak já bych byla proto, kdyby se s dětmi více povídalo, více zpívalo, více četlo a možná trošičku méně se pracovalo s tou technikou. Pokud je ve hře odklad, musí rodiče objednat dítě na vyšetření k pediatrovi nebo ke klinickému psychologovi. Doporučení o tom, že by pro dítě bylo lepší ještě rok na školu počkat, můžou rodiče ředitelům základních škol odevzdat i po zápise, a to až do konce května. Tam jde o to, že vlastně my už potřebujeme potom začít stavět třídy a pokud máme odkladové děti nebo děti, které mají nějaké komplikace, tak mezi tím se samozřejmě může stát, že ty děti budou potřebovat školního asistenta, asistenta pedagoga a já samozřejmě potřebuji personálně řešit a potřebuji ty lidi schánět. Takže čím dřív se dozvím, že takováhle komplikace je, kdyby nedej bože nebyl odklad, tak potřebuji prostě prostor pro schánění personál, kvalitního personál. Kromě pedagogů skloňují příchod nového školního roku i samotní budoucí prvňáčci. Koho jsme se ptali, ten se na začátek školní docházky těšil a samotný zápis byl pro děti taky zážitek. My jsme dělali třeba na tabulce stejný puntíky. A ještě třeba jste něco dělali? Sam srovnávala žirafy, nějaký zvířátka taky, že jo? Já. A těší se do školy? Já. A na co třeba nejvíce těšíš? Na úkole. Uměla jsi všechny ty barvy? Jo. A co jsi dostala, co jsi vybrala za odměnu teďka? Motýlka. A těšíš se do první třídy? Jo. A na co nejvíc? Čtení, psaní, malování, přestávky? Malování. Co jsi tady všechno dělala? Dělala jsem barvičky, jsem uhádla. A uvádla jsi všechny? Jo. A bylo to lehký tady všechny ty věci, co jste zkoušeli? Bylo, jo?
A těší se do první třídy? Těším. A na co nejvíc? Na až budu psát. Kromě sladkostí a drobných dárků pro děti dávaly učitelky rodičům takzvané desatero budoucího prvňáka. Podle něj je dobré pilovat například znalost prostorových pojmů, jako je nahoře, dole, vlevo a vpravo, což v první třídě pomůže při učení čtení, psaní i počítání. V doporučeních nechybí postupné odbourávání odpoledního spánku a nebo naopak vytváření situací, kdy má dítě samo mluvit s lidmi mimo rodinu. Z Dačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Všech 6 pracovišť mateřské školy Dačice otevře v posledním dubnovém týdnu dveře veřejnosti. Přijít se mohou hlavně rodiny, kterých se týká blížící se zápis budoucích předškoláčků. Já bych chtěla všechny pozvat na dny otevřených dveří všech pracovišť mateřských škol, které se budou konat asi týden před samotným zápisem k předškolnímu vzdělávání a budou se konat ve dnech 25. až 27. dubna. Vždy na dvou pracovištích. V úterý to bude na mateřské škole Bratrská a Sokolská, ve středu potom na mateřské škole Za Lávkami a v Bílkově. A poslední den ve čtvrtek to bude školka Boženy Němcové a v Dolních Němčicích. Letos jsme zvolili ten den otevřených dveří v dopoledních i odpoledních hodinách. To znamená, že bude vždy probíhat dopoledne od 9 do 10 a potom odpoledne od 14 hodin do 15.30. Takže tímto bych chtěla pozvat všechny, kteří by se chtějí podívat na jednotlivá pracoviště mateřské školy, Dačice, podívat se na prostory, na vybavení a možná se i seznámit s nějakými režimovými opatřeními a vidět ty vzdělávací aktivity v praxi. Ty dny otevřených dveří jsou především určeny dětem a rodičům, kteří chtějí děti od příštího školního roku zapsat předškolnímu vzdělávání, ale samozřejmě, že uvítáme i ty, kteří se do mateřské školy chtějí jen tak podívat. Filipojakubská noc se bude slavit tradičně u rybníka Vražda. Pálení čarodějnic je opět v režii městského dechového orchestru, mažoretek a hlavně místního sboru dobrovolných hasičů. Vážení diváci, dovolte, abych vás pozval za město Dačice a sbor dobrovolných hasičů na tradiční pálení čarodějnic u rybníku Vražda. Akce vypukne v neděli 30. dubna, a to lampionovým průvodem z ulice Komenského. Na místě se samozřejmě můžete těšit na obrovský oheň, který hasiči připraví, občerstvení, dobré jídlo, pití a k poslechu bude hrát kapela Wasserband. Jenom připomenu, že akce začíná tedy 30. dubna v 19 hodin, a to průvodem z ulice Komenského. S koněm, s poníkem nebo se psem budou moci závodní týmy vyrážet na osminohý běh na 1. máje. Událost plnou zvířat, soutěží a zábavy nachystal v Malém Pěčině pro nejširší veřejnost místní žokej klub. Rádi bychom pozvali posluchače nebo diváky televize Datel na osminohej běh, který se tradičně v Malém Pěčině koná 1. května. A trať je připravená pro tříčlenou posádku. Můžete běžet s koněm nebo s pejskem a připraveno máme i spoustu cen pro soutěžící. Trasa je tradiční, pro ty, co už byli, tak ty nemusí běžet ani po fáborkách, ty, co nebyli, určitě nemusí mít strach, že by zabloudili, protože je to dobře značené a budeme mít odměnu určitě v soutěžích. Úterý s hostem připravila městská knihovna Matěje Mikšíčka taky do začátku května. Na 2. máje sem za posluchači dorazí zpívající právník Ivo Jahelka. Knihovna Matěje Mikšíčka Dačice všechny srdečně zve na další program z pořadu Úterý s hostem, který pro vás běží celé první pololetí, každé první úterý v měsíci v 16 hodin. Tentokrát to bude 2. května v 16 hodin a máme pro vás zajímavé překvapení. Pozvání přijal dačický rodák, patriot, zpívající právník pan Ivo Jahelka, který vám samozřejmě vezme sebou kytaru, představí vám svoji tvorbu, která v podstatě navazuje na staré kramářské písně a prvorepublikové autory Soudněček, takže určitě to bude zajímavá beseda, hudební beseda, všichni máme Ivo Jahelku rádi jako dačického rodáka a čekáme tedy i velkou účast a budeme se moc těšit.
Bohatou přehlídku automobilových veteránů si mohli užít obyvatelé i návštěvníci Dačic v sobotu 15. dubna. Městské centrum totiž nechybělo na trase soutěže Spring Classic. Čtvrtému ročníku veteránské rally posloužily Dačice jako místo pro jeden z testů přesnosti. Z automobilové historie rovnou na silnice vyrazily veteránské vozy při setinové rally Spring Classic v sobotu uprostřed měsíce. Letošní čtvrtý ročník soutěže protnul Dačice hned dvakrát. Poprvé projela auta městem dopoledne po startu v Telči. Po 16. hodině se řidiči do dačického centra vrátili znovu, aby tu podstoupili test přesnosti. Tady za mnou je vymezená trasa o délce několika desítek metrů. Pro posádky je to ale speciální úkol, kdy oni musí dodržovat nějakou průměrnou rychlost. A zrovna tady jsme vymysleli takový zvláštní způsob, kdy na první úsek mají průměrnou rychlost 15 km v hodině a ten druhý musí zajet úplně stejně jako ten první. Takže jednak musí si vypočítat ten cílový čas a zároveň si ten první úsek změřit, za kolik ho skutečně jeli, protože to musí zohlednit v tom druhém. Zbývajícím a tam budou muset zrychlit. Na projíždějící automobilové skvosty se přišel podívat slušný počet místních a nechyběla ani zdejší střední škola technická a obchodní. Ta pomohla soutěžní stanoviště připravit. Jako prvního česká škola provozujeme elektromobil a jeli jsme s mým zástupcem, dostali jsme pozvánku od pana Kacerovského, že jsme jeli první nebo jedenáctou v Českokrumlovskou rally elektromobilů a on nás požádal, jestli bychom při této rychlostní zkoušce jim nepomohli s organizací. A my samozřejmě, když propagujeme motorismus a hlavně ten ekologický teď v současné době, tak jsme na to kejvli a kompletní tady tu část jsme se pokusili zorganizovat. Studenti pomohli s časomírou nebo třeba s organizací dopravy pro celkem 102 posádek, které na letošní rally vyjeli. Nejenom dačickým divákům zařídila Spring Classic skutečně bohatou přehlídku veteránů. Je to průřez různých vozidel od roku 1949 až po novější Youngtimery. Diváci můžou vidět vozidla značky Jaguar, Mercedes-Benz, Triumph a další skvosty. Jede určitě několik vozidel, která běžně na silnicích vidění nejsou. Zmíním třeba značku Apal, kterou možná spousta diváků ani nezná. Je tady ale několik krásných Jaguarů, staré vozy Volvo. Opravdu každý si přijde na své, protože je to kombinace různých značek a typů. Řidičskou zručnost a dobrou navigaci spolujezdce prokázali posádky mimo Dačic ještě na dalších 7 testech přesnosti. Jarní rally zavedla veterány z Telče přes Slavonice na Znojemsko. Odtud se Spring Classic vracel přes Vranov, Jemnici a Dačice zpátky na místo startu a zároveň i cíle do Telče. Okružní jízda nedovolovala příliš velkou zahálku. Na 253-kilometrovou trasu se vyjíždělo v 10 ráno. Do cíle se pak veterány měli vrátit do 16.30. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Se zprávami z Dačic jsme na konci. Díky za věnovanou pozornost a už jenom prozradím termín dalších dačických zpráv. Poprvé si je budete moci pustit k 28. dubnu.